Crashing Stage Passage A. Jedná se o požár důdního prostoru bývalý tělocvičny Slavoj. Potřebuji na místo druhý družstvo. Přijem. Je tu někdo? PKV 522, PKV 100, rozumí, budete potřebovat na místo žebřík, že to přijem. PKV 100, PKV 522, pošlete na místo i výškovou techniku. Zásobíte si zevně, jsou hodně nestabilní. Ano, chci, aby se stopujem nahoru. Zmíním opatrně, kam to nám tady jde nahoru, jo? Práva provoditele tady Frida. Hele, místo jsme sfoukli, ale je to všechno v té půdí se nahoře. Já jsem tam poslal teďko ostrovský kluky, oni jenom nakouknou, jak to nahoře vypadá, to dost nestabilní. A po případě tam půjdeme za nima a dohlasíme tu půdičku, jo? Jdeme na průzkum ještě. Nad tím ty kopuci spoukli jak tak, ale jdeme se podívat na tu půdu. A jdu si činila to, no? PKV 100, PKV 522, mám pro vás pravou příjem. PKV 522, PKV 100, budete pravou příjem. Provádíme hasební práce na tři proudy, hoří dvě podlaží a střecha. Potřebu na vyhlídku velkokapacitní cisternu jako zálohu v městě. PKV 522, PKV 100, rozumím, příjem. Já musím vyřešit tu masku. Je tam VDčko ze Sokolova, řekne vám, který opět, jo? Tím oknem se to utrhlo a už to spadá rovnice. No. Hlavně ty žebříky. Kolik dva? Můžu, určitě. Ať si můžu zase udělat podjezdu pod nohama. Jo.